Co se to tu u všech leklých bělic děje? Kde se tu vzali všichni ti lidi? A ani mě nepozvali. Místního nejznámějšího nájemníka. Jen počkejte, já vám namočím šosy. Co pak to tak namíchlo známého lužického vodníka Tihelňáka? Že jeho rybník okupují lidé a dokonce se v něm koupou. I přes počáteční nevoli se nakonec plaveckých závodů také zúčastnil a dokonce s místním starostou Jaroslavem Kremlem pokřtil nové molo. Slavnostně otvíráme molo, na které jsme se hodně dlouho těšili a využili jsme k tomu závody Lužická míle. Chtěl bych říct, že v tomto roce kromě toho ještě jsme udělali umělé povrchy pro dětské hřiště tady v areálu Cihelny a chystáme instalaci konstrukce pro Street World Out. A na podzim, pokud se nám podaří sehnat dodavatele, tak bychom chtěli ještě zahájit stavbu krytého pódia trvalého. Chtěl bych říct, že tento areál postupně budujeme k tomu, aby se tu dali pořádat společenské, kulturní a zejména sportovní akce. A ty sportovní akce tady probíhají již pravidelně. Nedávno jsme tady měli Spartan Wine Race a budou tu i další sportovní akce, které zakončím potom na Silvestra. Takže tento areál jako takový by měl zejména sloužit pro ty neprofesionální, nesoutěžní sportovce, aby lidé aktivně využívali ten volný čas pohybem a sportem. O tom, že jsou Lužice jako obec zaměřený na sport, není pochyb. Také samotný areál Cihelny je příjemným místem, kde si zdejší obyvatelé mohou nejen zasportovat, ale také se zrelaxovat. Vedení obce chce navázat na slavnou historii místa, o kterou se zasloužil pan Beneš a sportovec Alfred Cupal. Právě po něm převzal štafetu zimního plavání Antonín Krejčiřík, který dodnes pořádá silvestrovské ukončení plavecké sezóny. Lužiční sedláci si v polovině 19. století zvolili toto místo pro těžbu cihlářské hlíny a postavili třeba z těchto cihel kostel, část školy, spoustu domů Lužičanů je z té hlíny postaveno. No a v roce 1912 se tady ta jáma po té těžbě té cihlářské hlíny zalila vodou, spodním pramenem. No a od té doby tady je vodní plocha, která už neslouží k té těžbě, ale k rekreaci, k plavání. A to už za první republiky tady byla slavná plovárna, na kterou lidé vzpomínají. Lužickou míli organizuje obec Lužice ve spolupráci s oddílem sportovního plavání Hodonín. Dnes to byly veřejné plavecké závody, to znamená, měli jsme zájem, aby plavala co nejširší veřejnost. Udělali jsme dětské kategorie, ty nejmladší plavali s pomůckami nebo s dopadovým rodičů, bylo to na 50 metrů. Pak byla kategorie bez pomůcek, to znamená, to už byly jako ti zdatnější, kteří si troufli na těch 50 metrů sami, bez doprovodu. Potom se plavalo 400 metrů na otevřené vodě, další kategorie byla 800 metrů a hlavní závod byl na 1600 metrů. A vy jste se sám účastnil hlavního závodu, jaké jsou vaše dojmy? Dnes byla voda příjemná, nebylo moc velké horko, některé lidi to bohužel odradilo, ale voda měla větší teplotu než vzduch, takže voda byla dnes opravdu příjemná. A ovlivnilo nějak počasí účast závodu? Bohužel, někteří lidi se toho trošičku zaleklo, že byl takový ten zlom v tom počasí, ale říkám, ve vodě bylo teplý jak venku. Hlavní závod vyhrála Lucka Zubalíková, to je pravidelná vítězka tady té Lužické míle? Přesně tak, tohle byl čtvrtý ročník a Lucie to vyhrála již po čtvrté. Je to odchovankyně našeho domácího klubu. V současné době je mistryně České republiky na 5 kilometrů, takže tam se teda předpokládá, že vyhrají dnes. Závodu se zúčastnil také otec Lucky Zubalíkové, který se s námi stejně jako ostatní plavci podělil o své dojmy. Organizátoři slibovali, že dnešní voda bude teplejší než vzduch. Byla to pravda? No, ta voda asi byla teplejší než vzduch, no, ale jako očekávalo se tady, že tady bude jaksi teplejší to počasí, no, ale bohužel, jo, tomu neporučíme a je takové, jaký je. Vy jste se účastnil závodu na kolik metrů? Na 800 metrů, to jsou dva okruhy, jo. A jak jste s výkonem spokojený? No, ani ne, protože loni jsem měl lepší výkon, cirka zhruba o 2
o 2 minuty lepší. Plaveme za oddíl OSP Hodonín a plavu už kolem 5 let. Já taky chodím do SP Hodonín a plavu 4 roky. A na jaké dráhy, na jaké trasy se specializujete? Tak teďka v létě spíš na ty dálkové tratě. Taky spíš na ty dlouhé tratě. A tady na Lužickém byli jste poprvé nebo se účastníte pravidelně? Já jsem tady poprvé. Já už po druhé. Jak se vám dneska plavalo? Mně dobře teda. Mně taky dobře. Jenže byla ta voda jako kdyby taková zakalená. No. A nevadilo vám, že je zima venku? Ne, mě ani ne. V této kategorii se stává Vaňková Nikolka.